Marszałka Stania Bartoszewski. Staniku, się nie klaskajmy. Tak. A my se zazdravíme Polkám Valčíkům. Zavoláme si naše děvčata Jožinu a Renatu a zahrajeme vám polku, kterou před časem na nás napsal Jožka Konečný, když Jožina slavila právě své kulaté narozeniny a tehdy pro ní napsal polku, ve které se zpívá Muzikanti došli k nám narozeniny primám. Lásko, moja lásko, lásko, zvětej.
No já už jsem to tady jednou povídal, že když dva dělají to tež, není to to tež, a protože tady máme dobré instrumentalisty, takže si teď dáme zase opět jedno solo, tak to bude Staník Bartošek opět a solo na Pikolu zahraje známou skladbu Rajon.
směs písniček, směs jeho písniček. Vybral ty nejznámější a můžu říct, že ty nejhezčí. Takže Jožka Konečný a směs jeho písniček. Nevím, jestli poslouchá. Když tak ho tam zavolejte, nech si dojde poslechnout. Vy, co jste na vrchu na balkóně, řekněte Jožkovi, nech si dojde poslechnout jeho směs písniček.
teda směs písniček ještě konečného. A teď vám, přátelé, nabídneme kolonku, se kterou kdysi před časem přišla právě vychovat vaše Ajka. My jsme několik melodií, které se k nám dostali údajně někde ze západních Čech, pospírali, dělali jsme z toho takový kuplet. Natočili jsme tu polku a nazvali jsme ji Dudáckou. A od té doby Dudáckou polku hrají snad všechny kapely napříč českém i slovenském a možná určitě i zahraničí. Takže Dudácká polka a Šohajka, která s ní přišla jako prvá. A naší solistky Ingrid.